Středa 8 hodin ráno, pražský magistrát. V kanceláři primátorky se scházejí zástupci stran vládnoucí koalice, aby jednali o jejím dalším osudu v rámci takzvaného dohodovacího řízení. To vyvolalo hnutí ANO, které tvrdí, že trojkoalice porušila koaliční smlouvu, když nepodpořila program jednání dubnového zastupitelstva. To mělo mimo jiné jednat o osudu Libeňského mostu. Já musím říci, že vítám konstruktivní přístup zástupců trojkoalice. Nám se dnes podařilo najít společnou řeč nad těmi klíčovými body, klíčovými projekty, které by měly být buď rozběhnuty nebo realizovány ještě do konce volebního období. Zástupci trojkoalice slíbili politikům z hnutí ANO a ČSSD, že budou hlasovat pro program příštího pražského zastupitelstva i s bodem o Libeňském mostu. Zároveň také znovu potvrdili, že podpisy všech členů trojkoalice pod koaliční smlouvou platí. Ano, my jsme řekli, že máme 8 podpisů, to stále platí. Kolegové se zavázali, že budou hlasovat tak, jak zní koaliční smlouva, pokud ovšem nebudou zhrzeny nebo respektive nebude hlasováno zastupitelstvu pro programy opozice. Hnutí ANO vzalo příslib trojkoalice na vědomí. Podle šéfa klubu zastupitelů hnutí ANO Michala Haška bude ale jasněji až 17. května, kdy se bude konat zasedání zastupitelstva. Nejsem si zdali pro nás ten požadavek bude úplně důvěryhodný, tak jak byl deklarován trojkoalicí. To znamená, že budou hlasovat pro program. Na ten je už v tuto chvíli zařazený bod o Libeňském mostu. I hned po skončení koaliční schůzky to schválila Rada hlavního města. Natálie Forsterová, Televize Praha.